Ahoj lidi, vítám vás na kanále Pixel Games, já jsem Deben a budeme pokračovat tam, co jsme minule skončili. Já jsem za kamerou teda proběhl úplně celou Havanu, takže už tady není žádný vedlejší úkol, respektive žádná vyhlídka a ty věci, jako jsou fragmenty, popěvky a tak dále. Už jsou tady jenom asasínský kontrakty, ale ty dělat nebudu, to je vždycky jenom někam jít, zabít někoho. Tady jsem si všiml, že ty místní důstojníci můžou snížit tu hledanost té vaší lodi. Do skeců v Havaně, já bych to viděl tak, že půjdeme zase na hlavní misi. Díky tomu, že teda vyšel Kingdom Come, tak se trošku upravuje ten systém toho, jak budeme hrát tuhle hru. Nebudou vycházet tři díly do týdne, budou vycházet jenom dva, v pondělí a ve čtvrtek. A vlastně Kingdom Come Deliverance bude vycházet zase v úterý a v pátek. Tak doufám, že vám to nebude vadit, protože já si myslím, že Kingdom Come je dost kvalitní hra a zaslouží si stejnou pozornost, stejně jako tady Assassin's Creed Black Flag. Tak, teď už teda doskecuju o tom, co bude a nebude a jdeme se pustit na hraní. Jak to máme ještě daleko? Pojďme se tady do mapy. To je sakramensky daleko. No nic, jo. Uděláme to tak, že já to střihnu, protože 8,5 kilometru tady čekat nebudu. Tak jo, takže se uvidíme za chvíli. Takže už se blížíme na místo. Uvidíme, co nás tam čeká. To je nějaký ostrov, koukám, nějaký malej. Takže trošku zrychlíme, pojedeme jak připosraný. By mě zajímalo, co tady budeme dělat na tom ostrově. Tak, zpomalíme. Stojí lodičko naše. No. Hele, želvy. Můžeme je zabít? Že bychom stáhli želvu? Kaš. No sice jsem jí zabil, ale asi k ničemu. Dobře, to ochránci přírody neviděli tady to. Ta želva mi tam vlezla sama. No, tak tady bude nějaká cutscéna, jak to tak vypadá. Pořádná obrana. Tak jdeme do toho. Here's to our pirate republic, lads. We're prosperous and free. And out the reach of kings, clergy, and debt collectors. Near 500 men now pledge their allegiance to the Brethren of the Coast in Nassau. Not a bad number. True. Yet we lack sturdy defenses. If the king were to attack the town, he'd trample us. Then let us find the observatory. If it does what these Templars claim, we'll be unbeatable. Not that twaddle again, can we? It's a story for schoolboys. I mean, proper defenses. Steal a galleon, shift all the guns to one side. It would make a nice ornament for one of our harbors. It will not be easy to steal a full Spanish galleon. Have you one in mind? I do, sir. And I'll show you. She's a fussock, she is. Fat. Tak, máme tady najít toho El Arcade del Maestro. No, ale ten je kde? 2 kilometry zase naspátek, no, ty vado. To je jedno. Když jsme tady, tak si to tady objevíme. Já jsem tady na vyhlídku vezmem.
Trefil jsem ho. Jelena jednoho. Tak asi netrefil, no. A jedno. Vezmeme fragment. Ale tak asi trefil. No, trefil. Tady vykrvácelo to zvěřátko. Já jsem se samo netrefil, no. Trefil jsem mu a vykrvácel dál. Takže počkej. Já potřebuji na tu vyhlídku, jsem říkal. Tak zaběhneme na tu vyhlídku. Aby jsme si odhalili tady ten ostrov. Tak. A rovnou si ten ostrov i prozkoumáme, protože já vím, že už bych se sem stejně nikdy pak nevrátil. Což by bylo k ničemu, že jo, ale tak je to jenom proto, aby jsme měli odhalený to prostředí. Tak, teď si teda půjdeme tamhle pro truhlu. A i takhle se válí prostě v přírodě truhla na zemi, která je zamčená a je v ní plno peněz. No, proč ne? Tak, jedeme dál. Tady asi úplně nic nebude, no jasný, tady nic není. Ptáci, ty tam jsou k ničemu, tady vidím další truhlici. Ta truhla je tady, hnedka u lodě, který se můžeme vrátit domů. Pak ten fragment je tamhle, tak tam si možná vylezem, jestli to půjde, nejde. Dobrá. Vypadá, že tam budu muset přeskákat. Tak tam přeskáču, pojď. Hop, hop, hop. Musíme vejš. Tak. A musíme se nahoru. Přeskočit. A skočit. Tak. Ještě vezmeme tamhle tu truhlu. Já myslím, že to už bude všechno, až vezmeme tamhle tu truhlu. Kde pak ji máme tady? Tak, to jsou všechny truhly. Ještě vezmeme tady tu mapu pokladu. A jo, to je už stejně, nebude potřeba tady ten týpek. Tak. Umlejna někde na vršku. Dobrá. Umlejna někde na vršku. To se podíváme, jestli to není náhodou tady. Není tady někde mlejnice. To možná bude tady nahoře. I když asi spíš ne. No, uvidíme. No jasný, to je blbost. Nevadí, jdem na loď. Tak. Ono je to bez tak na těch 442. Kde jsou ty? Čekaj, 442. No, to je... 442. To je jedno, jedeme dál. Nebudu to teďka hledat. Jedeme za úkolem. No, my jedeme tamhle tím směrem 2 km. Frčíme, nebudeme to zdržovat. Je to jenom 1700 metrů, takže já to nebudu ani stříhat, rovnou tam za chvíli jsme, to je, co by kamenem dohodil a zbytek došel. No jenom, že na to ještě nemáme hloubku, aby jsme se mohli potápět do tyhle těch hloubek. Jsme v zakázané oblasti, tak doufám, že nás tady někdo uvidí. Začíná bouřka.
Tak, ten dalekohled, ten byl čím Ečkem. Jo. A to mám jako potopit tuhle loď, jo. Sledujte loď. A do prdele. A kurva. Já tady nepluju. Dobrý. Jak mám asi... Musím plout za ní, no. No, už já tam makám. Když on je to těžký, když tady plujou ty nepřátelé. Vystřelte z otočných děl. Ty vole, jenom že ona je hrozně... Dobrý. Musíme na bacha, aby nás neodkryla, no. Protože si nás odhalí, tak jsme v toho, víte kde. No a vzhledem k tomu, že ona dost jako hodně dobře vidí do všech možných směrů. Ještě jdeme v té pitomí bouřce. A já mám teda sledovat zatím, tak doufám, že se neotočím, protože nevím, jestli bych proti této lodě byl schopný zvítězit. A zase trošku přiblížíme. Teda to je výchr. No, bouřka. Tak, zase zpomalíme, aby jsme se nedostali moc blízko za ní. Ne, loď. Tuhle loď nechcem. Ty, on jde s naším směrem, no to nechceš. Dobrý. Že my vjedeme přímo do rány té lodi. Tak doufám, že se nám ji pojede obeplout. Ale začíná být hezký počas, jak je to dobrý. Naštěstí ta bouřka nebyla tak velká, aby jsme z toho museli mít nějaký blbej pocit. A už by to chtělo zase jako... Protože my tady manévrujeme úplně, to je šílený. Jenže my nechceme, aby si nás všimli lodi. Nepřátelský, takže... A zakotvím. Tak. A zase pojedu teďka. Protože... My nepotřebujeme, aby nás zdetekovala jiná loď. To se nám teď úplně momentálně nehodí. Vůbec nevím, co máme za lubem. Ale doufám, že se s ní nebudeme muset přestřelovat, protože nevím, jestli naše loď má na to, aby jsme se mohli utkat s takovouhle velkou lodí. Každopádně teda je to 60. úroveň, což je... A do prčic. My tady neplujem. Tak. Šílený. Ještě kousek. Teda to je hrozný. Nebýt tý minimapy, tak už jsem odhalenej. Teda Edwarde, ty to kormidluješ tu loď, ty jsi dobrý. Masakra.
Tak, musíme se dostat za ní. Zpomalíme zase. No, ale tak už by to mohlo být to, ne? Protože jako se tady zase plavíme 10 minut a ještě jsme nic pořádně neudělali. Tak, zpomalíme. Tak, trošku zrychlíme. Zpomalíme zase. Zase na jednu plachtičku jenom. Teď by to chtělo nějaký její. Už? Co? Pořád. Co teď? Mám plout? Ne? Tak, co teď? Hezký. Co máme udělat? Jo, máme zaútočit. Vyhněte se minometné palbě. Palbou oblast škod bude respekt. Kruhem na hladině žluté kruhy značí příchozí střely. Vyhněte se jim, když z červené utrpíte škody. Hm? Dobrý, a... No a já mám jako někam plout, nebo co mám dělat? Takhle. Dobrý. Jako lítá od nich, jo? Jo. Takže jdem do nich. Jdem do nich. Mně to nedělá zvuk? Žádnej? Jak to, že mi to nedělá žádný zvuk lodě? Hm, zajímavý. Tady pošlem takhle. Je. No, asi nějaký rozbitý to máme. Naštěstí tohle to jsou obyčejné lodě, takže to je krásný. Vystřílíme. Máme to nějaký rozbitý, koukám. Čekaj, otáčej ty lodě. Tak. Tak, tohle byla poslední. To nebylo moc těžký. She's sailing for that island. I know the place. Natural stronghold used by a French captain named Ducasse. Julian Ducasse, the Templar. Name's right. Didn't know he had a title. I know the man. And if he sees my ship, he'll know it from his time in Havana, meaning he may wonder at who's sailing her now. I can't risk that. And I don't want to lose that galleon. Let's think on it. Maybe wait till it's dark before hopping aboard. Takže synchronizaci máme teda na krásných 90%, těžkou střelou podpalte lodě, no to jsem bohužel nepovedlo, ale tak to není potřeba, bez toho jsem taky ochotný a schopný žít. Co my máme teďka? My máme chopice kormidla a plujeme teda zase za úkolem, ten určitě bude zase hodně daleko, vsadím se. Ne, to kousek. Tak, jedem. Aj teda. Otočíme se, vybereme to tady.
Už zase prší, teď pršelo před chvílí. Nevadí. Vezmeme ještě tady ty trosky. Ježiš, vlna. Otáčej to, otáčej to, otáčej to, otáčej to. Tak. Ježišmarja. Dobrý. To jsme přežili. Ježiš, no, tak jsme to něco tady vyklopili trošku. 7 posádky pryč. 7 lidí upadlo přes palubu. To je v prdelce. Tornádo po nás jde. Já to teda otočím a pojedem k tomu úkolu, no. Doufám, že to nebude nějak daleko. To tornádo se mi tamhle nelíbí v té dálce, no uvidíme, snad to nebude pro nás nějak nebezpečný. Ta bouřka, to je strašný. Je, tornádo. Tornádo a jde naším směrem, no tak to je v koze. Ne. Au. Ty vole. Tornádo nám dalo pěkně na frak. Tak hned jak to půjde, tak budeme muset tu loď opravit. Bouřík nemůžem použít rychle cestování, ale já ho potřebuji použít. No, tak teď už to bude snad lepší. Já ani nevím, abych řekl popravdě, jak je to daleko, ale doufám, že to je kousek. Zase vlna, jo. No, ale tentokrát jsme proti ní připravený. Tak, teď na ní najedem. Tak, jak máme. Je to dobrý. Teď jsme nepřišli o žádného člena posádky. Co se předtím nedalo říct, no. Předtím jsme přišli o 7 členů. To si taky vybral počasí, ty vado, na to. Jezdit po vodě. Čekej. Tady ještě změníme ten úkol, protože nás to furt vede tam, jak jsem to dal. No, a už je to blízko. Už tam skoro jsme. Ježišmarja, proč nás to furt vypíná? Takže ještě 1200 metrů a budem tam. Ale to tady na tom ostrově, jak to tak vypadá. A tady se dá někud věc, no to budu se asi objíždět. Problém je ten, že jak je ta bouřka, tak se tady strašně blbě používá to rychlé cestování, no. Takže bohužel bude muset jít takhle pomalu, no. Už zase můžem. A už nás to zase vyhodilo. To je jedno, už tam skoro jsme. Teďka tady vplujeme teda do přístavu. Ty bouřky, to je všeobecně problém, že jo? To je všeobecně problém, protože za prvý vám teda ničí loď, když chytnete blbou vlnu a nevyhnete se tomu. Počkat. Jo, dobrý, já budu se do té zakázané oblasti. Už je dobrá, doufám, že tady potkám nějakou loď, která po mně bude chtít zaútočit. Zahájit misi. Já myslím, že teď čím víc to. As is custom among our kind, we do not plunge headlong into folly on the orders of a single madman, but act according to our own collective madness. The object of our attention is a square rigged galleon. And we want her for the advantage she'll bring Nassau. So I'll put it to the vote. All those in favor of storming this cove and taking this ship. Stomp and shout aye! Aye! Aye!
those who oppose, whimper nay. Never was the King's Council so unified. Tak jo, volitelný úkoly, nepuštěte se žádného souboje. Dobrá, tak jdeme. Dostaňte se ke vchodu do džungle. Tak jdem na to. Hop, pustit se. Takže jdeme. A přemýšlím, jestli se... Jo, dá se tady vylézt, tak to zkusíme. Pěkně po našem. Tak. Tady půjdeme teda nahoru. Hop, hop. Hop. Vidíš to, Edvarde, jak umí skákat, když se chce, když chceš. Tuhle misi si popravdě nějak nepamatuju, když jsem to hrál tenkrát. Tady někde fragment. Ale já už tady asi dál nemůžu. Jo, můžu. Půjdem takhle. Hop. Tak, nahoru. Ty vole, dávej bacha. Edvarde, neblbni. Dělej, šplhej. Je to tady trošku nebezpečný, no, to je fakt. Tady někde máme truhlu a ta bude asi někde... Bude asi někde nad náma, ne? Jak to tak vypadá? Ale my jdeme dál, za svým cílem. Tak. Pojď nahoru. Jsme tu. Nemám se pouštět do žádného konfliktu, ale zatím tady není úplně do koho se pustit. Nemám se pouštět do konfliktu, no ale... To asi nedáme plnou synchronizaci, protože jak se znám, tak se do konfliktu budu pouštět. Tak právě to bylo porušený. Prý nepouštějte se do žádného konfliktu. To říkají mě. Po kom tam střílej, hoši? Já zabiju oba. Tak. Když nikoho nezabiješ, tak to není ono. Jedeme dál. Já myslím, že tady půjdu pro nějaký to... Pro nějaký ty věci tady půjdu, ne? Zemřeš? Nezemřeš, jo? Nevadí, pak zemřeš teďka. A gotovo. Takový trošku Rambo styl, no. Ale tak... Proč ne? Kde jdeme dál? Umřeš? Pane, nepouštějte se do žádného souboje. Zatím jsem zabil všechno, co jsem tady potkal. Je tam ten? Nebo ne tady? Pojď, otoč se. Ať tě můžu píchnout. Tak kde seš? Tady? Tak, hotovo, mrtvej. To mě padá jak ty, jak hrušky, to není možný. Ten fragment je kde? Ten je tamhle nahoře. Tak tam zajdem pro něj, co? Vyskočíme nahoru, máme tam nějakou šanci vyskočit. Vole, kudy? To přece nemůžeme...
by mě zajímalo, jak se sem dá dostat, protože... Jo, to bude asi tady vrchem někde, ne? Tak počkej, co to zkusíme. Mám šanci? Mám. No, ale kam teď? To je dobrý, no. Tak ještě jednou a líp. Pokud to nepůjde, tak se na to vyprdnem. Hop, hop. Jo, ale podívej se, že se sej dá dostat. Tak jedeme dál. Už to máme kousek, už tady není koho. Tak. Tady si vezmeme tu bednu. A ne jo. To je krásný tady. Vodopády. No. Jedeme dál. Máme se dostat sem, tak se sem dostanem. Háleme se, ta velká loď. No počkej, ale jak tady? Tady určitě nebudu skákat, ne? Tady přece nemůžu jít, to musím obejít určitě. Říkám, to musím obejít. No počkej. Tady bych asi mohl jako umřít. To nebudu blbnout, protože tady určitě existuje nějaká cesta. Jo, už ji vidím. Teda to je strašný tady ten prales. To možná ani dneska nedoděláme. No to je jedno, aspoň se bude příště na co těšit. Že už se pomalu blížíme docela k nějaký půl hodině. Tak. Respektive čistýho času už mám natáčecího 40 minut. Takže už to bude muset nechat, ale nevím právě kde, jestli... Wow. No, pojď sem, já tě zabiju, tak už tě nebude ani bolet. Tak, hotovo. Tebe okradem hned takhle při té příležitosti. A když jste tady? Ježiš, no. Tak tě tady pozabíme. Tak prolomíme tvoji obranu. No. Už to je trapný, že to někdo už umí, veď, kámo. Čekej, pokradem tě. Tak. No, tady ještě budou nějaký nepřátelé, tak vysplháme tady na tu chatku. Nebo, ale tady asi úplně není kam vlézt, veď? Tak počkej, zkusíme tady potom vylézt nahoru. A udláme jenom skok ze zhora, ne? Na toho člověka. Kam tady mám skočit dál? Tak. Předtím jsme teda utekli. Jo, a my jsme potřebovali teda nahoru vylézt. Zabijem. Prolímíme obranu, zapíchnem. Zabijem. Hotovo. Teď musíme vylézt tady nahoru. Vezmeme si tady fragment. A je to hotový. Problém vyřešen. Hotovo. Ten bude mít kule, tak mu je vezmem. A... Problém je teď ten, že já nevím, jestli se mi to jako uloží, když to teďka vypnu. Takže zkusíme dojít do nějakého místa, kde se nám ukáže, že se to ukládá. A rozloučím se s váma. Už teda asi docházíme k tomu místu, ke kterému jsme měli. To je hrozně, nás to táhne celou džungli. Ježiš, tady další lidi, jo. A že jich tady je jako teda. No nevadí, jak je tady pokosíme. Jo, hele, najděte Julia de Casta.
Tak, a teď je problém ten, že já nevím, jestli se mi to uložilo. Já nevím, jestli se mi to uložilo, protože ve chvíli, jestli se mi to neuložilo, tak já se budu muset dojít a příště to dodělat. Schválně, ulož. Přijde to veškerý neuložený postup. No nevadí, tak ještě teda chvíli tady s vámi budu hrát, protože já potřebuji, aby se mi to uložilo. Jeden mrtvej. Další mrtvej. Tak. Hotovo. Čekej, ukáž. Tady nikoho nevidím teďka. Takže my co, my musíme jít, my jdem rovnou za cílem, já tady nebudu ze sebe dělat šaška. Tady vylezu nahoru někde snad, na baráky. Zabiju tě. Tak. Zabiju tebe. Ale no tak. Tak. A co čeká? Hotovo. To by bylo. Teď zkusíme teda vylézt tady nahoru. Ale my půjdeme... Normálně půjdeme po barákách. Bude rychlejší. Zapíchnu tě. Tak, zapíchnu i tebe. Zabijeme ještě tyhle dva. Takový trochu Rambo styl. Zabiju tebe. Jo, on se bránil, jo. Nevadí. Hotovo. A jdem teda za tím šulínem tady. Protože já se toho nebojím. A jdu prostě rovnou. Tady u tebe. Prolomíme obranu. Tak říkám, no, trochu Rambo styl. Tak, teď si dáme teda sokolí pohled. Nevidíme nic. Dobře. Takže my musíme teda přímo na tu loď, tak jdem přímo na tu loď a bude. Jak říkám, Rambo styl, no. Ale už se můžu podívat. Pořád ho nevidím. No dělej. To bude sranda. Hop, hop, tak a jsme tu. Hopla, hopla. Teďka musíme se dostat někam, kde uvidíme na vršek té lodi. Tak. Zatím teda, ale asi už ho vidím tamhle. Ne, ne, ne. Hotovo. Fiste putra! As bold as a musket ball, and still half as sharp. I'm sorry about this, mate, but I can't risk you telling your Templar friends about me still kicking around. I pity you, Bukenyi. After all you have seen, after all we showed you of our order, still you embrace the life of an ignorant and aimless rogue. What's this? Is petty larceny the extent of your ambition? Have you no mind to comprehend the scope of ours? All the empires on Earth abolished, a free and open world, without parasites like you. Que l'enfer que tu trouveras soit le fruit de ton insouciance. No, tak jak je to jednoduché, když má člověk pistol? Tu loď chci. Tu loď beru. Takže neměl jsem se pouštět do žádného konfliktu a měl jsem ho zabít ze vzduchu, no. Pozabil jsem všechno, co jsem po cestě potkal a zabil jsem ho pistolí. Trošku na trapáčka, no. Ale tak. Co?
co pak to bude? Co pak to bude? Hey. Co dělám v animu? I just saw you were logging out, so I thought I'd stop by and give you something, a little welcome gift. We give awards to our top-notch employees for doing quality work, and they're nice to have since there's no official bonus scheme here. I already have about 11 or so. Oh. Bonjour. Of course. I'll pass it on. Well, looks like Olivier wants to meet with you. It's exciting. Follow me. It's on the top floor, so it's not hard to find, but the rest of this building can be confusing to first timers. So, tak jo, lidičky, tady z animu se s váma teda rozloučím. Je to bohužel součást vlastně jakoby našeho putování za misí. A tady teda budeme i příště pokračovat. Takže jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odebírat náš kanál a sdílet ho, aby se to dostalo k co nejvíce lidem. A jak říkám, ještě jednou pro zopakování, nebudou 3 díly v týdnu, ale bude jenom 2. A další 2 budou vyplněný novou hrou Kingdom Come Deliverance. Mějte se hezky a čau.